Potkala jsi se dneska toho klíčovna Nováka? Potkala, co s ním je? No, on se mi dneska nějak nelíbil, takovej smutný, nebučený ještě víc než obvykle. Nevíte, co mu je? Myslím, že vím. No a řeknete mi to? Paní Probáčková, když vy jste, jak to jenom říct, vy všechno, tedy skoro všechno, vy řeknete. Chcete říct, že jsem drbná? Trošku. No to můžete říct na plný koule, ale tentokrát, budu držet nezek za slibu. Co s vámi mám dělat? Jde o tohle. Dneska slavíme nejenom 100 let naší republiky, ale stejného věku se dožívá i pan Novák. A on stejně myslí, že na něj všichni zapomněli. Prokvěda pána, to jste měla říct hned? Já si ji před chvíli vzpomínala na nějaký super 1968. On vždycky rád vzpomínal na svůj život. A to jsem se ještě chtěla dostat na revoluci v 89. A na rozdělení Československa. Ale to s tím klidně proberte. Vzpomínání starý lidem prospívá. Hele, hlavně, paní Probáčková, nikomu ani mu. Jasné. No to je bez debaty. A musí je umět na to s tím bezpečí. Já jsem debačila. Další pokračování komunistického režimu už bylo neudržitelné. V listopadu 1989 jedná sovětová revoluce, která ušla výsadní postavení komunistické strany do propadliště dějin. Prezidentem se ještě před koncem roku stává Václav Havel. Československo však jako jednotný stát novou nabité svobody dlouho neužilo. Na začátku roku 1993 došlo k úplnému rozdělení země na Českou a Slovenskou republiky. V roce 1992 se Československo poprvé připojilo k internetu. Pravda je postaven na třící dům, do vězení nastupuje Jiří Krajínek. Velkou popularitu získává slovenská kapela Lunety. Tam Kolia získává Oscara. Nejčtenějším spisovatelem se stává